nejsou. Can we start? Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci České fotbalové reprezentace před osmifinále UEFA Euro 2020 proti Nizozemsku. Na vaše otázky jsou připraveni odpovídat trenér české reprezentace Jaroslav Silhavy. Dobrý večer. Dobrý večer. A kapitán českého týmu Vladimír Darida. Také vám dobrý večer. Dobrý večer. Prosím rovnou o vaše otázky. Jako první se hlásí Jan Suchan, Český rozhlas. Dobrý večer, slyšíme se? Ano. Snad jo. Vláďo, chci se zeptat, jak to tedy s vámi vypadá? Vynechal jste polední trénink, tak jestli je to vážné, jestli je v ohrožení váš start a o co tedy vlastně šlo? Děkuju vám. Tak jsem v péči lékařů a fyzioterapeutů a snažíme se udělat všechno pro to, aby jsem zítra nastoupil. Já věřím, že to tak dopadne. Radek Šprňár, Deník Sport. Dobrý den, Vláďo. Kdybyste měl procentuálně vyjádřit v tuhle chvíli, jak to vypadá s tím vaším startem v utkání. Děkuju. Já bych nechtěl spekulovat. Uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Než se přihlásí někdo další o otázku, tak bych poprosil, pokud můžete, tak používejte sluchátka s mikrofonem. Tak, Ondřej Zlámal, UEFA.com. Je to tady ten soupeř, jak se na to těšíte, bude to jeden asi z největších zápasů vaší reprezentační kariéry, tak jaká je ta nálada před tím zápasem? Všichni se na ten zápas těšíme, bude to velký zápas, přijde, doufejme, že bude vyprodáno, že tady bude hodně lidí a že si to užijeme ze všem všudy a i s dobrým výsledkem. Jan Suchan, Český rozhlas. Vláďo, jaká to pro vás byla komplikace, vlastně ta změna toho programu, že jste nemohli prostě to absolvovat tak, jak to bylo v plánu? Děkuju. Nebylo to samozřejmě úplně nejpříjemnější, ale myslím si, že jsme zareagovali dobře, rychle. Zvládli jsme odtrénovat v Praze, měli jsme i prostor k odpočinku a potom jsme se sem přemístili druhým letadlem, takže myslím, že jsme to nakonec zvládli dobře. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, doufám, že se slyšíme. Ano. Zeptal bych se, Vláďo, vy jste vlastně jeden z mála pamětníků toho posledního zápasu s Valenskem z roku 2015, tak jak na to vzpomínáte a myslíte, že se něco dá z toho zápasu ještě do zítřka vzít, nebo už se ty kádry proměnily natolik, že jako moc ne? Děkuju. Ty kádry se asi hodně proměnily a já bych si z toho zápasu vzal ideální výsledek. Radek Šprňár, Deník Sport. Vláďo, vy jste ofenzivní hráč nebo hrajete na ofenzivní pozici, tak bude zítra klíčový, abyste přidali trošku výraznější nadstavbu v té ofenzivní hře, než tomu bylo v zápasech ve skupinách. Zítra rozhodně bude důležitý, aby jsme hráli dopředu. A hodně důležitý bude, jak podržíme balón, protože Holandsko dobře presuje a ze začátku, když ztratí balón, ten represing je velmi silný, tam musíme hodně podržet balóny a potom, když se dostaneme do ofenzivní části, tak samozřejmě to chce vymyslet nějakou dobrou nadstavbu. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Vláďo, tady bude plný stadion, ten stadion je krásný, veliký a vy jste si teďka za poslední dva roky zvykli, že se slyšíte, tak nebude to nezvyk se najednou neslyšet a nemoc komunikovat? No, on už v těch předešlých zápasech, když třeba nebylo vyprodáno, tak ta atmosféra byla dobrá a bylo velmi těžké se slyšet na hřišti, takže myslím, že jsme si už na to navykli během těch třech zápasů ve skupině. Martin Moravec, DPA. Hello, Mr. Darida, hello, Mr. Silhavy. My question to both of you is, here in Budapest were insults against Kylian Mbappé and Cristiano Ronaldo. What do you think about that and what should UEFA do against that? Thank you. Tak my jako reprezentace samozřejmě
jsme proti veškerému rasismu, veškerý diskriminaci a tohle to je asi možná otázka na UEFu, co s tím oni můžou dělat víc. Jan Suchan, Český rozhlas. Vláďo, ještě se jenom zeptám, je to pro vás určitá komplikace, že jste si nemohli vlastně zatrénovat na stadionu, nebo to až tak jako nevnímáte, že by to měl být pro vás problém? Děkuji. Samozřejmě, každý by si rád dosáhl to hřiště, ale věřím, že jsme natolik zkušený tým, máme zkušený hráče, kteří hráli na různých stadionech, že se s tím dokáží vyrovnat. Bert Maldering. Ja, ik stel een vraag in het Nederlands aan de coach. Het gedoe van vandaag, die vertraging met die vlucht, gaat dat de wedstrijd van morgen beïnvloeden? En de tweede vraag, hoe gaan jullie Nederland proberen te verslaan? Tak samozřejmě, už o tom hovořil Láďa, byla to komplikace pro nás. Nicméně jsme museli rychle zvolit jiný řešení. Myslím si, že jsme udělali, co jsme mohli, a teď se už můžeme teďko večer soustředit na ten zítřejší zápas. Holandsko, nesmírně těžký soupeř. Je to osmifinále, v tom zápase je Holandsko favorit samozřejmě, ale v tom jednom zápase se může stát cokoliv. A já věřím, že tím naším týmovým výkonem jsme schopni pozlobit tohohle favorita, jakým bezesporu Holandsko je, a třeba ho zaskočit. Radek Špriňár, Deník Sport. Trenére, chtěl bych se zeptat, většinou tu sestavu neúplně rád měníte, což se ukázalo i teď v těch utkáních ve skupině. Teď vás čeká minimálně jedna změna, možná dvě, tak jak moc to je nepříjemný a jaký varianty máte vymyšlený, a v případě, že by nehrál Vláďa, tak co by to pro vás znamenalo, že ztratíte kapitána? Tak samozřejmě ztráta kapitána je vždycky bolestivá, nicméně budeme respektovat a musíme respektovat Láďovo zranění, což samozřejmě už byť se to rozhodne zítra, tak už samozřejmě vymýšlíme různé varianty. Další hráči, Bořil, ten bude chybět, za něj se nabízí několik variant, tak ještě se tak rozmýšlíme, jakou variantu zvolíme, ale věřím tomu, že všichni hráči, kteří jsou tady, tak jsou hladoví po tom, aby nastoupili a v tom zápase se předvedli. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Já bych se zeptal na ten holandský systém. Tomáš Hole říkal, že se mu to moc nelíbí, těch 3-5-2, tak jak se na to dá reagovat a jak se dá zabránit tomu, abyste se dostali hnedka v tom úvodu pod obrovský tlak a třeba inkasovali jako z Anglii? A na koho je to otázka? Asi na oba dva, jestli můžu. Tak já si myslím, že nezáleží na tom jejich rozestavení, ale záleží na jejich kvalitě. Ta je obrovská, jsou hladoví po gólech a rychle při zisku míče jdou okamžitě nahoru, což samozřejmě je vždycky nepříjemný. A jak už tady Láďa taky říkal, když ten míč ztratí, tak okamžitě represinkem se snaží to získat. Dost často se jim to stává a v tom jsou obrovsky nebezpeční. A my v tom úvodu musíme prostě hrát jako jeden tým a pracovat. Chodit taky, být nebezpečný dopředu a prostě jinak bez toho, aby jsme odehráli tady každý nadstandardní výkon, tak s tímto soupeřem bychom neuspěli. Máš k tomu něco, co dodat? Není co dodat. Jan Suchan, Český rozhlas. Pane
Pane trenére, budete hrát před vyprodaným stadionem, který bude mít na tribunách i spoustu českých fanoušků, tisíce, možná desetitisíce, tak vnímáte to jenom jako vlastně velkou výhodu, velkou podporu, anebo to může do jisté míry třeba i kluky svazovat? Děkuju. Tak fotbal se hraje pro lidi a když je ta kulisa takhle a bude, věřím tomu, bouřlivá, tak po dlouhé době zase to bude jakoby velký zápas, velký fotbal, mistrovství Evropy, osmi finále s Holandskem, takže těšíme se na to všichni a já věřím, že nás to ovlivní pozitivně. Já jenom dodám, že jsme od zástupců UEFA získali informaci, že zítra by mělo být na zápase necelých 7 tisíc českých fanoušků. Jiří Čihák, iDnes.cz. Dobrý večer, trenére. Česko a Nizozemsko odehráli i na těch velkých turnajích spoustu, řekněme, památných zápasů mezi sebou. Tak jak vy tuhle rivalitu vnímáte, jak třeba vzpomínáte na rok 2004, kdy jste byl u toho slavného obratu jako asistent trenéra Karla Bricknera? Taková podotázka, právě jestli jste třeba s trenérem Bricknerem teď před turnajem nebo během turnaje byl v nějakém kontaktu, jestli vám třeba, jestli jste spolu komunikovali zkrátka. Děkuju. Tak samozřejmě ten zápas s Holandskem 2-0-4 v Portugalsku nejde vymazat, naopak. To bylo úžasný a bez ohledu na to, že zítra máme znova Holandsko, tak často si na to vzpomenu. S panem Brickenem jsem nemluvil teďko během toho turnaje, ale ten rozdíl možná je... V roce 2004 jsme jeli na turnaj, řekl bych, jako mírní favorité a teďko je tomu naopak, takže pokud se nám podaří zítra úspěch, tak to bude pro mě velká radost a myslím, že i pro celý tým a kdybychom zaskočili favorita, tak určitě bychom se to všichni přáli. Radek Špriňar, Deník Sport. Abych měl otázku na oba. Nizozemsko tím udělalo na turnaji velký dojem. Střelili nejvíc branek ze všech mužstev ve skupinách. Tak na který hráče nebo kdo naopak třeba na vás udělal největší dojem a třeba v té taktické přípravě před tím utkáním, tak koho jste pitvali nejvíc minut? Tak, jak už jsem říkal několikrát, tady Holanděni mají tady skvělý mužstvo a hlavně dopředu mají obrovskou sílu. Jo. Takže ať už je to Depay, De Jong ze strany Dumfries a další hráči, jo, ze zadu podporovaný Danny Blindem milimetrový přihrávky, takže dopředu jsou hodně silní a prostě, jak už jsem tady asi taky několikrát řekl, tam musíme dohromady bránit společně a prostě s maximálním nasazením, jo, jinak nemáme šanci uspět. Kdo udělal největší dojem na Vláďu? Já můžu doplnit, že Wijnaldum pro mě fantastický hráč, který je velmi nebezpečný a je tím rozdílovým hráčem, co jim tam taky tvoří hru, takže to je taky hráč, na který si musíme dávat pozor. Petr Havlík, ČTK. Já bych se ještě vrátil, Vláďo, k tomu zápasu 2004, jestli to dobře počítám, tak k vám tehdy bylo 13 let, tak jestli si na to nějak vzpomínáte, kde jste to třeba sledoval? Vzpomínám si na to dobře, na ten zápas. Já jsem to sledoval doma a druhý den, když jsme přišli do školy, tak jsme se bavili jenom o tom zápase. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Dobrý večer, já bych měl otázku spíš na trenéra. Při zvolení taktiky a skládání sestavy, jak se to ve vás myslí? Zda upřednostnit to, aby tým se snažil být co nejvíc nebezpečný dopředu a prosadil se víc než třeba dosud v těch zápasech skupiny, anebo naopak volit to spíš tak, abyste nepustili Nizozemce do těch nebezpečných věcí od nich směrem k vaší defenzivě? Tak samozřejmě nemůžeme jenom bránit, musíme být nebezpeční a zlobit Holanďany dopředu. Nicméně, jak už jsem tady řekl,
Holanděni ve skupině dali 8 gólů a to, když jsme analyzovali tu jejich hru, tak asi měli v těch třech zápasech přes 30 šancí, jo. Takže na Weinerla jsem zapomněl, ten je vlastně jejich nejlepší. Takže musíme zítra být nemyslet na to, jak zlepšit asi ten náš projev dopředu, ale musíme prostě hrát účelně a všichni jako tým, jo, takže to asi vede k úspěchu. Ještě Radek Špreňar, Deník Sport. Tady, když jste naposledy sehráli vynikající zápas Belgii v březnu v té kvalifikaci, když vezmu to tak, že třeba by Vláďa do toho zápasu zasáhnout nemohl, tak láká vás složit ten střed pole s Tomášem a Holešem a s Vůčkem a s Vladimírem, nebo s Antonínem Barákem. Tenkrát v tom zápase vypadali velmi dobře, velmi silně ta středová trojka. Tak jako říkám, uvidíme, všechno bude záležet na tom zdravotním stavu. Samozřejmě ten zápas, vzpomínáme si na něj velice dobře, protože ten zápas byl hodně povedený z naší strany. Pokud bychom se k němu minimálně přiblížili, tak věřím tomu, že bychom mohli být úspěšní. A jestli si dovedu představit potom i s Tondou Barákem tu středovou trojici, tak je to jedna z variant. My vám pro tuto chvíli děkujeme za účast na tiskové konferenci, děkuju za odpovědi a těšíme se na viděnou zítra po zápase. Naschledanou. Naschledanou, hezký večer. Thank you.